myslíme jenom na to, že chmel je naše zlato, jediné, co nám svato, je chmel a jenom chmel. Kecáte! Život je bílý dům s vyhlídkou do zahrady. Život je unikum, už proto, že jsi tady. Vidíš to, jsi rád mají, i v lednu je, jak máji. I v lednu je, jak máji, s tebou. Ten příběh skrývá mnoha ale, tak jako všecko kolem nás. Žádáme matky zachovalé, aby nám ještě dali čas.